Ministerstvo obrany si velmi vítá možnost přípravy odborníků tělesné výchovy a sportu v rámci akreditovaného bakalářského, magisterského a doktorandského studia ve spolupráci s Fakultou Univerzity Karlovy. Univerzita Karlova si velmi váží toho, že vojenský obor na Univerzitě Karlově má své pevné místo. Chtěl bych říci, že armáda České republiky je armádou, která chrání dnes tradiční evropské hodnoty. A je to zvláště aktuální v této době, kdy vidíme, že se vlastně v tom našem světě děje. Těší mne, že tento tělovýchovný směr je akreditován u tak prestižní univerzity, jakou je právě Karlova. Tělesná příprava má v práci vojenského profesionála své nezastupitelné místo. Vždyť historické dokumenty o výcviku armád potvrzují nutnost formovat armádu silnou, fyzicky odolnou a dobře vycvičenou. V roce 1953 bylo zahájeno 4leté vysokoškolské studium na Institutu tělesné výchovy a sportu a v rámci interního studia vzniká v roce 1954 vojenský obor. Během své existence prošel vojenský obor podobně jako institut řadou organizačních změn, naštěstí bez vlivu na jeho činnost. Společenské změny z počátku 90. let na postavení vojenského oboru prakticky nic nezměnily. Vojenský obor plně využívá odborného a do značné míry i logistického zázemí UKFTVS a ve spolupráci s ním pokrývá celé spektrum potřeb armády týkající se tělovýchovného vzdělávání. Bez nadsázky lze říci, že vojenský obor je centrem tělovýchovného vzdělávání vojáků. Absolventi vojenského oboru mohou být právě hrdě na svoji alma mater. Prestižní univerzita a fakulta nabízí nejen kvalitní a atraktivní vzdělání, ale její diplom i záruku bezproblémového uplatnění v civilním životě po odchodu z aktivní služby. Pane generále, co pro armádu České republiky vojenský obor při Fakultě tělesné výchovy a sportu Univerzity Karlovy v Praze znamená? Tento obor pro armádu znamená velice mnoho, protože, jak jistě víte, v přípravě vojenského profesionála ta tělesná příprava sehrává důležitou roli. Je to jeden z pilířů přípravy vojáků z povolání.